vás dnešního trochu sociálního experimentu. Jdeme totiž přijíždět míč, kopačky a ještě na závěr pro vás máme takový malý velký překvapení. Teď se máte na co těšit a teďka už pojďte se mnou, jdem pro ty věci. Za sebou, přežil teda a teďka jdeme zkusit, jestli to vydrží boty. Tak uvidíme, co se stane. Podívejte se, co jdeme přejíždět. Okay, tak co ty kopačky, drží nebo ne? Tak co, jak to bylo, povedlo se to? Jo, dobré, ale hele, mohlo by se ještě přejet nohu. Jo, tak jsi normální. A jak, jako myslím, že to bude vypadat dobře na videu pak? No já si myslím, že to bude bomba. Co to dostanu? To se uvidí. Tak pojď. Hej. OK, tak Maja mě přesvědčila. Má dobrý přesvědčovací schopnosti. A když už ty boty vydržely, tak já jdu zkusit, jestli vydrží na mojí noze, no? Tak uvidíme. NMDčka už zahodíme. Teďka nepotřebujeme a jdem zkusit, co vydrží fotbalové botky, no. Boty drží, tak uvidíme, jestli vydrží noha. Hlavně do komentářů, co si myslíte na tomhle videu, jestli chcete i třeba víc sociálních experimentů, protože přes léto toho máme hodně v plánu, takových podobných videí. A zároveň bych chtěl poděkovat za tohle Mazvika. Odkaz na web, kde si můžete auto půjčit, máte v popisku. A stejně tak bych chtěl poděkovat za věci, jak za kopačky, tak za míč sport fotbalu. A zároveň máte ode mě 20% slevu, když si budete chtít koupit ať už míč Telstar, se kterým se bude hrát mistrovství světa teďka v Rusku, a nebo nový modrý predátorky, ve kterých si můžete nechávat přejet nohu, tak máte odkaz v popisku videa a zároveň 20% slevu. Stačí tam napsat Fráža do toho, máte 20% slevu. A v neposlední řadě nic takového nikdy nedělejte, protože není to zkrátka dobrý. Měl bys to používat na hřišti a určitě jaké píčoviny nedělejte. Každopádně, co ještě chci říct, tak Majo, pojď sem. A Maja, která mi to natáčela, tak cvičí a hrotí trošku nějaké strany na Instagramu. A teď se podívejte na její Instagram, teďka vám vyskočil. A v neposlední řadě dejte nám vědět zároveň, nejenom jestli chcete sociální experimenty, ale jestli chcete i nějaký takovýhle kočky ve videí. Skvělý. Dejte vědět. Pro dnešek se s váma loučím a zatím čau. Ahoj.